Milane, tak výhra 3-0 v Hradci, jak zápas hodnotíš? Tak zhodnotil bych ho tak, že samozřejmě to byl těžký zápas, ale myslím si, že jsme do něj dobře vstoupili, že jsme do nějaký 30. minuty hráli velmi dobře, pak trošku domácí začali zlobit a v druhém poločase už domácí začali zase hrát trošku líp, ale myslím si, že jsme tam měli plno šancí, kdy jsme to mohli dřív rozhodnout a pak se nám to povedlo někdy v 70. nevím, kdy to bylo přesně, ale pak už jsme to dohráli v klidu. Máme 3 body zvenku, což je důležitý, neinkasovali jsme gól, takže jsme rádi, takže to zhodnotím kladně, ale musíme zůstat na zemi, mít nějaký sebevědomí z toho, ale hned za chvíli nás čeká další zápas v Brně a ten bude těžký, takže se budeme snažit taky zvládnout. Ale určitě jsme rádi, že jsme do toho vstoupili takhle do toho týdne, kde nás čeká víc zápasů. Golově se prosadili vlastně všichni reprezentanti, ty Škodák a Tonda Barák z 21, takže asi vám ta reprezentační přestávka prospěla. Tak je to možný, já můžu mluvit jenom za sebe teďka, takže já jsem tam byl rád, že mi ta pozvánka přišla a je možný, že mi to trošku zvedlo sebevědomí, ale musím se dál snažit prostě, jestli se tam chci dostat někdy znova, tak musím na sobě pracovat a makat. Vlastně už 3. zápas za sebou hrajete ve stejné základní sestavě. Je vidět, že si třeba ta hra se dá, ty kombinace ve středu pole, Pepa Hušbauer byl dneska u všech gólů. Tak určitě je to možný, já si myslím, že ten prostředek nám teďka funguje, hrajeme kompaktně, hrajeme u sebe, což je dobře, i když se stáhneme, tak jsme aktivní. A musíme takhle pokračovat, musíme se více hrávat a doufáme, že se to bude sedat takhle dál a líp. Samozřejmě tam máme světlý okamžiky, dobrý kombinace a samozřejmě je to důležitý, když hrajeme pohromadě takhle ve stejné sestavě, ale myslím si, že máme velmi vyrovnaný kádr a že i kdyby se udělali dvě změny, tak si myslím, že by to nějak neuškodilo. Myslím si, že máme vyrovnaný kluky. Jak moc tě těší vstřelený gól? Vlastně dneska byl důležitý, protože se otevřel skóre zápasu. Tak samozřejmě, že mě těší. Byl to vítězný gól, takže nás trošku uklidnil a jsem rád, že jsem týmu pomohl a že máme hlavně 3 body. Teď vás čeká hodně perný program, protože bude dohrávka v Brně, pak doma Slovácko, pak asi pohár venku a zase zápas ligový, tak jak se teďka připravit na ten 14 dní? Tak samozřejmě to bude náročný, ale já to beru tak, že se aspoň mě trénuje a hraju se jenom zápasy, takže si myslím, že já osobně to mám rád. Teďka vlastně určitě důležitá je regenerace, odpočinek a určitě se pak zase psychicky připravit na další zápas, který hrajeme zase venku.